mikrofonu reprezentační obránce Lukáš Klok, který momentálně už pár týdnů trénuje ve Fitku Místku. Tak Lukáši, jaké jsou ty tréninky tady v Polárce? Tak já jsem strašně rád, že jsem se s panem trenérem Janečkem domluvil a že mě kluci tady vzali. Když vím, že mají spoustu hráčů, samozřejmě Třinec taky tam mají určitě hráče z Fitku, tak těch hráčů se tu točí opravdu hodně, ale jsem opravdu rád a vděčný trenérům za to, že mě tady vzali do skupiny a už vlastně trénuju na suchu s Ondrou Palátem a s Radkem Faxou, takže jsem rád, že jsem jí tady s něma a nějaké kluky znám z extraligy, samozřejmě taky sleduju extraligu pořád, protože některým jsem rád, že hráli za Třinec třeba, ale je tu spoustu mladých kluků, kteří jsou úplně v pohodě, musím říct, a ty tréninky mají rychlost a náboj a je to vyhecované občas, takže je to super pro mě. Trénuješ tady s Ondrou Palátem a mimo jiné s Ondrou Palátem a s Radkem Faxou, tak jaké to je mít vedle sebe takové borce, kteří už dlouhé roky hrají v NHL? Tak já už se vlastně s Radkem jsem dlouho vyrůstal, nebo hráli jsme proti sobě, byli jsme spolu na nějakých mládežnických turnajích a Ondru jsem samozřejmě neznal, ten je starší, ale už spolu na suchu trénujeme, už asi tak třetí rok, čtvrtý rok, takže se známe tak nějak z té letní přípravy vždycky dobře a samozřejmě je to super, vždycky i na tom suchu se hecujeme a Rádek vždycky říká, že mě přichází vždycky zlepšit, ale zlepšuju já ho zatím, takže doufám, že se to povede a říkal, že mě udělal do NHL, takže uvidíme, snad se to povede. Lukáši, a jaké jsou tady podmínky? Friedrichstadt hraje šance ligu, tak je druhou nejvyšší soutěž, ale řekl bych, že na tu první ligu tady jsou docela slušné podmínky, je to tak? Je, určitě, mají super servis, to vidím šatně, jak se Kustod stará a prostě ti kluci mají všechny doplňky a všechno k dispozici a ještě výstroje a musím říct, že i hala a jsem tady vlastně poprvé byl na ledě teďka a je to super prostředí a kluci mají posilovnu k dispozici všechno a moc se mi to líbí. Lukáši, známe tě především z Vítkovic, dva roky si působil ve finské lize, v Lukorauma, minulou sezonu v ruské KHL, ale před začátkem sezony si podepsal dvoucestnou smlouvu v NHL s organizací Arizona Coyotes. Tak jak se těšíš na novou životní etapu za velkou louží? Tak byla to vlastně obrovská výzva pro mě. Já sice jsem říkal vždycky, že jsem se tam netlačil zpátky, ale vzhledem k situaci, která nastala ve světě, tak byl to takový určitý impuls na změnu a samozřejmě byly možnosti do Švýcarska. Ale nakonec jsem po debatě se všema hráči, ať už rozťahovali, že takových zkušení hráči, kteří tam hráli a mi řekli, že jednoznačně to mám jít zkusit a nemám co ztratit. A samozřejmě neřešil jsem finanční podmínky, je to dvoucestná smlouva. A musel jsem ji podepsat, nemám 28, abych si mohl smlouvat nějaké podmínky. Takže, takže ta jiná možnost nebyla a podepsanou smlouvu, ale říkám, teďka nehledím na finanční podmínky, ale na to, aby se člověk ještě v tom věku nějak zlepšil a měl nějaký progres a to se momentálně ani v Rusku neviděl, protože ta liga potom utrpí na kvalitě. Jasně. No Lukáši, dvoucestná smlouva znamená, že nemáš samozřejmě garantované místo v Arizoně, takže spíš počítáš tu variantu, že budeš hrát na farmě, nebo jak to procentuálně odhaduješ zhruba? Samozřejmě rozhodne asi kemp, je mi to jasný, ale těžko říct, no ten kemp samozřejmě, já nebyl jsem tam na žádném roky kempu nebo takhle a tím pádem počítám s tím, že musí vědět, co ode mě taky trošku čekat, musí mít nějakou vizi a představu, protože člověk tam přijde vlastně až na ten finální kemp a odehraje se pár zápasů a je to tam nějaké 2-3 týdny, co jsem se bavil s klukama a jde se vlastně do sezony, takže za 2-3 týdny toho moc nepředvedete úplně, třeba nebo nepovede se vám něco a ta šance napravit to je strašně těžká, takže já tam jdu s tím samozřejmě udělat první tým a jestli mě pošlou na farmu, tak zůstanu na farmě a pocitově uvidím, jaké to bude, jestli budu třeba první volba do A týmu vlastně nebo ne a podle toho uvidíme, ale já tam jdu s tím, že nemám co ztratit a udělat první tým. Lukáši, v Arizoně nebudeš jedním Čechem, je tam golman Karel Vejmelka, je tam Ronald Knott, měl by tam být i Slovák Miloš Kelemen, který se to ukázal dobře v extralize, tak bereš takovou výhodu, že tam nebudeš jediným Čechem? Určitě je to super, že tam je Vejmy vlastně a už má ten rok za sebou v ten NHL a ví, jak ta organizace funguje, zná lidi, takže když člověk nebude vědět, kdo je, tak se ho zeptá. Samozřejmě ty jména je těžké zapamatovat si na začátku a obzvlášť NHL, ten realizační tým bude podle mě obrovský, takže to bude náročné. Ronald Knott známe se, už tam je snad měsíc dokonce, takže to mě trošku překvapilo, ale já jsem rád, že jsem doma přes to léto, měl jsem nějaké zdravotní trable, takže se tady dávám do pořádku. A Miloše Kelemena znám ze Slovanu, byl ještě mladý, hráli jsme tam spolu a
a je to super kluk, takže taky se na něj těším a ve Slovanu jsme taky zažili krásné časy spolu, takže vlastně všechny kluky znám. Lukáš, díky moc za rozhovor, hodně štěstí do sezony. Já děkuji. Díky.